Dobrý den. Německý filozof a myslitel a vlastně prostějovský rodák Edmund Husserl patří mezi ty nejvýznamnější myslitele novověkého myšlení. Vlastně původně matematik a astronom, ale později, vlastně řekněme v 80. letech 19. století, se definitivně rozhodl pro filozofii, a to vlastně pod vlivem přednášek France Brentána. Tyto přednášky navštěvoval ve Vídni a právě na něho to tak zapůsobilo, že vlastně dal přednost plně filozofii. No ale Franz Brentano prosazoval to, aby filozofie se postavila vyloženě na vědeckých základech. Jak si požadoval takový, nebo prosazoval takový radikální požadavek zvětštění filozofie. Ale toto zvětštění filozofie Franz Brentano chtěl udělat na základě nějaké, řekněme, psychologizace, psychologismu prostě. Vyložit svět jako nějaké naše psychologizmy. A to Husserl právě odmítl. Husserl, a tady zase pod vlivem zase, no řekněme, českého myslitele, tak prostě žil v Čechách, že jo, byl to tak jako samozřejmě Bernardo Bolzano, jako, tak můžeme ho zařadit mezi ty české. Tak tady právě pod jeho vlivem říkal, že nelze prostě to, co my zjišťujeme o světě, co o světě myslíme, co jak si o tom světě prožíváme, redukovat pouze na nějaké emoce, na nějak jako pouze na naše vědomí. Nicméně tady skutečně Edmund Husserl prosazuje takovou myšlenku, která je klíčová pro veškerou tu fenomenologii, že vlastně my se musíme, no jako nevím, jestli se zbavit, ale určitě podrobit určité kritické reflexy, určité revizi, tu dogmatičnost našeho myšlení. My jsme vždycky přesvědčeni, že vlastně našim představám odpovídají věci ve skutečném světě. Ale jak my to můžeme vědět? My o tom nepřemýšlíme. A ten svět mimo nás vnímáme jako takový jasný a samozřejmý. Edmund Husserl říká, že je třeba toto přesvědčení o tom, že svět existuje sám suverénně mimo nás, musíme tuto tezi dočasně zbavit platnosti, takzvaně uzávorkovat tuto tezi. Jo? A tím pádem, když to uzávorkujeme, ten svět mimo nás, tak nám zbývá naše vědomí, se kterým pracujeme, ale říká Edmund Husserl, že i naše vědomí je součástí tohoto světa, o kterém jsme se teď před chvílí bavili, tak musíme uzávorkovat i jeho, i to naše vědomí, aby prostě zbylo vědomí transcendentální. No a tady v podstatě zbývá, nebo ten prostor, aby uvolňuje se ten prostor, abychom začali o tom přemýšlet vážně. Proč vlastně ten myšlenkový směr se nazývá fenomenologie? No protože zkoumá fenomény našeho vědomí. Co je to fenomén? Phainomai, že od slova řeckého. Fenomén to je to, co se nám jeví, to, co se nám ukazuje, to, co se nám zjevuje. V podstatě všechno, co my vnímáme, je nám nějak ukazováno. Buď na to poukazuje nám někdo, nebo dokonce na to poukazujeme my, nebo ono samo se nám nějak odkrývá, zjevuje, nějak se nám ukazuje samo. Jo? Takže fenomén to je to, co se nám zjevuje. Jenomže ono se to zjevuje, ukazuje samo, jak jsem řekl, ukazuje nám na to někdo, nebo dokonce se nám to ukazuje v souvislosti s něčím. Jo? Tady Husserl uvádí často takový
příklad, že nějaký zvuk je nějaká skladba, že jo? No a ta je prostě, prostě tvořena těmi jednotlivými zvuky. Jenomže ten zvuk, jak si v celé své kráse, nebo tak, jak má zaznít, zazní pouze v kombinaci s těmi ostatními zvuky. Jako sám separátně prostě o sobě nevydá tu informaci, řekněme, kterou by měl vydat právě v rámci té symfonie, když to rozebereme. Takže ten se ukáže v plnosti, ukáže to, ten svůj potenciál právě v kombinaci, právě v té skladbě, že jo. No, a tady v podstatě, řekněme, ten Husserl, nebo ta fenomenologie celkově začíná diskutovat, řekněme, oponovat vlastně tomu, čemu my říkáme kartesiánství. Jo, vzpomeňte si René Descartes, Mr. Cartesius, říkal jsem, že všechno, co je odvozeno od něj, nazýváme jako kartesiánské. A René Descartes právě toužil po takovém objektivním vědění, objektivním poznání. René Descartes říkal, že právě musíme se zbavit těch emocí, které nám ty věci nějak zabarvují do něčeho, protože my pak nechápeme je objektivně, jak jsou, ale už tam něco promítáme, nějaké očekávání a tak dále, ale co nám může přinést tu jasnost a tu objektivitu, no tak to je právě ta matematika. No právě Descartes chce to všechno prostě očistit od takových subjektivních zabarvení, dojmů a matematicky vyjádřit prostě bez jakékoliv zaujatosti, vyjádřit prostě to, jak ty věci jsou. No a Edmund Husserl poukazuje na to, že my ale ten přirozený svět, to je prostě takový svět, jak my ho žijeme, jak ho prožíváme, zažíváme, to je přirozený svět. A ten svět vědecký, ten my vlastně vytváříme si sami, jo? Právě tady tím měřením, tady tou objektivizací, my si ten svět vytváříme, takže ten vědecký svět je v podstatě do velké míry uměle konstruován, jo? A sice nám to jako ulehčuje život ve mnohých věcech, ta věda, ale právě my potom, ale ta věda, zejména prostě ty matematické postupy, ten svět vyprazňují hrozně moc. Ty věci, jak říkám, stávají se pro nás jednodušší, ale pozbývají smyslu, jo? Nedávají nám smysl. Zatímco to, jak se nám ukazují, když se nám ukazují, tak nám dávají nějaký smysl, jo? Svůj vlastní smysl, jak se nám ukazují, tak nám dávají smysl. Ta věda právě toho smyslu zbavuje, jo? Prostě vyprazňuje ten svět kolem nás tím, že ho jako redukuje na ta čísla, na ty veličiny a tak dál, a tak dál. Protože věda vám řekne, no prostě té vědě my přistupujeme, když už máme určité přesvědčení o tom světě, máme nějakou představu, přesvědčení o tom, co je to délka, co je to šířka, co je to vzdálenost, no a věda nám prostě řekne, no to je 1 kilometr. Jenomže nám se ten kilometr může jevit různě. Rozumíte? 1 kilometr ušlý v důvěrně známé vsi se nám jeví úplně jinak, ten se nám jeví jako krátký, na rozdíl od 1 kilometru, který musíme ujít v noci, v temném lese, neznámém. Jo, ten kilometr prostě budeme vnímat úplně jinak. Jo? To ještě víc to platí vlastně v těch sociálních vztazích. Prostě můj kolega, který se mnou sdílí kabinet a kterého vídám prostě každý den, no, tak je mi ale strašně vzdálený. Protože třeba se za mými zády mě pomlouvá, jo, který na mě donáší nadřízenému. Jo, je mi hrozně vzdálený ten člověk. Ale zase člověk, který je strašně daleko, je na úplně jiném konci světa, nebo dokonce který, a teď vážně, který zemřel, je mi velmi blízký. Jo?
Přitom vlastně jakoby z toho vědeckého hlediska ten člověk už není, jako. Ale je nám blízký, třeba my ho milujeme. Jak můžeme milovat to, co není? Jako, jo? Když prostě milujeme někoho a on je mrtev, no tak prostě nám věda říká, že ten člověk není, ale my ho milujeme. A jak můžeme milovat to, co prostě jako objekt, předmět, který není? Například a tak dále, a tak dále, a tak dále. Čili Husserl tou fenomenologií prosazuje návrat tomu přirozenému světu, který poznáváme skrze to, jak se nám jeví. A jelikož se nám jeví pokaždé různě, no tak i to poznání je v podstatě nevyčerpatelné, protože pokaždé se nám jeví různě. A když se nám jeví, tak nám dává smysl. Teď ještě je velmi důležitý moment vlastně toho zjevování se, toho ukazování se. Prostě tady ta slova ukazování se, zjevování se, používáme jako synonyma, jo, v tomto kontextu. A právě to zjevování se nebo ukazování se je definováno fenomenologií jako vystávání z pozadí. Jo? Čili tady je velmi důležitá role toho pozadí. Jo? Na to právě ta fenomenologie přišla, že prostě aby se něco zjevilo, aby se něco ukázalo, tak musí tam být pozadí, ze kterého vynikne, ze kterého vyvstane to, co se nám ukazuje. No a zase, aby bylo to pozadí, abychom ho poznali, tak zase musí mít své vlastní pozadí a tak dále, a tak dále. Jenomže co je vlastně tím pozadím, pozadí, fon, že jo? Co je tím pozadím všech pozadí, jo? No a to je bytí. A to je bytí právě. Jo, bytí, které my nemůžeme nějak uzávorkovat, anebo dokonce nemůžeme definovat. Protože kdybychom to definovali, tak to už bychom zase objektivizovali, uzavřeli do něčeho. Jo? Takže tím pozadím všech pozadí je právě bytí. Takže ta fenomenologie v podstatě bych řekl hodně, jak to říct, odpovídá platonismu. Zase to je můj postřeh. Jo? Zatímco to karteziánství je takové výsostně aristotelské, jo? Tak ta fenomenologie odpovídá tomu platonismu. Nebo zase, kdybych udělal paralelu, jaksi ne v tom starověku, ale středověku, tak řekl bych, že fenomenologie právě se vrací k realismu. Pamatujete si ten spor realismu a nominalismu? Zatímco to karteziánství je takové nominalistické. Takže takto fenomenologie zase nám chce vrátit svět, který má smysl. Jo? Zatímco ta věda, ta nám ten svět vyprazňuje, protože ta věda je sama umělou konstrukcí nás, naší umělou konstrukcí, a vlastně sice nám něčem pomůže, ale zbaví věci kolem nás smyslu. Pro tu vědu prostě čas plyne stejnoměrně. Zatímco pro člověka čas někdy se vleče, někdy prostě zase pádí. Jo? Pro tu vědu všechno je takové, ten prostor je takový neohraničený prostě. Jo? Nemá nějaký záchytný bod. Jo? Nějaké. Zatímco pro nás, pro každého člověka, ten prostor má nějaké centrum. Jo? To centrum je pro něho tam, kde je třeba jeho domov, jeho rodina prostě tam, kde se cítí pohodlně. No a potom paprskovitě tady z tohoto místa prostě se ten svět pro něho rozšířuje. Jo, ten svět je pro něho ohraničený, jo, tím, co zná, a potom je něco, co nezná. Třeba, že paprskovitě pak se rozvíjí ten svět prostě od jeho domu, od jeho prostě místa, kde se cítí komfortně a kde se cítí jako doma. A tak a tak. Takže fenomenologie, ukazování se je vyvstávání z pozadí a pozadím všech pozadí je vlastně bytí. No,
Edmund Husserl nevychoval příliš žáků, teda, kteří by nějak jaksi rozvíjeli jeho učení, ale ta jeho fenomenologie se stala takovým podnětem pro tvůrčí zpracování jinými lidmi, takže Max Scheler třeba hodně v tom, hodně se zasloužil. Martin Heidegger, že jo, Sein und Zeit, bytí a čas, ano. A vlastně v českých zemích tak asi Jan Patočka, že jo, známe jeho péči o duši, a, nebo Evropa, doba poevropská a tak dál a tak dál. V podstatě bych řekl, že Husserl nějak ho zpracoval Heidegger a zase Heideggera nějak zpracoval Patočka, když tak můžeme trošku zjednodušit. Takže takový nástin fenomenologie, nebo takový základ. Krátce se zatím mějte krásně, nashledanou.